Milujete zvířata a chodíte rádi do zoologické zahrady? Připravili jsme pro vás průřez celým rokem v Zoo Praha v Troji. Zjistili jsme například, jaké zvíře se dožívá nejvyššího věku a která zvířata si naopak užijí jen pár dnů či týdnů života. Obecně se dá říci, že dlouhověkých zvířat, které přežívají člověka, není mnoho. Mezi ně například patří krokodýly, velcí papoušci či jeřáby. Úplnými rekordmany, kteří se vymykají té kategorii lidského věku, jsou obrovské želvy a dá se říct dokonce, že želvy obecně. Dokonce i malé želví druhy mohou žít přes 100 let a o těchto želvích obrech se domníváme, že mohou v plném zdraví se dožít 200 let. Želvy jsou zajímavé tím, a to souvisí s tou dlouhověkostí, že jsou ohromně úsporné. Želva z toho sežere 10x míň než stejně velká zebra třeba, a když zkrátka spase to, co na tom ostrově je k dispozici, tak se zatáhne do krunýře a je schopná 4 měsíce počkat, až vyroste tráva nová. Na druhé straně potravinového řetězce stojí ty nejmenší zvířata, která si užívají mnohdy jen pár dnů či týdnu života. Jedná se hlavně o hmyz, malé plazy či hlodavce. Čím menší zvíře, tím větší má pravděpodobnost, že bude krátkověké, čili je to hmyz, a z obratlovců jsou to ta zvířata, která žijí takovým jakoby hmyzím způsobem života. Malá, s rychlou generační obměnou, s velkým množstvím nepřátel, čili jim stojí za to se co nejrychleji rozmnožovat a neinvestovat do sebe, protože stejně dřív nebo později někdo sežere. Co ovlivňuje délku života zvířat, zatím vědci neví. Obecně platí, že za to může velikost, metabolismus, ale také množství nepřátel. I zvířata mají své kmotry. Kdo pokřtil hříbě koně Převalského nebo například malého Lachtánka, se dozvíte právě teď. Koně Převalského jsou erbovním zvířetem pražské zoologické zahrady. Chováme v podstatě od začátku, kdy zoologická zahrada byla založena, což je více jak 83 let. Bohužel přičiněním člověka se podařilo koně Převalského v přírodě vyhubit. Nebyl to jenom člověk, ale člověk tam sehrál důstojnou roli v tom vyhubení. No a před pár desítkami let jsme se rozhodli, že bychom měli tu chybu napravit a že koně Převalského se pokusíme zpátky do přírody mongolské vrátit. Za tu dobu se podařilo odvést do Mongolska více jak 100 koní. No a co je na tom skvělé, že prim v posledních letech prim hraje pražská zoologická zahrada. V pražské zoologické zahradě pravidelně odchováváme hříbátka koní Převalského, což je také nezbytné pro to, abychom je mohli vracet. No a dnes jsme křtili již 219. hříbě koně Převalského, je to hřebeček, dostal jméno Rasmi, což znamená mongolsky světlo nebo paprsek světla. Spiritual Quintet má dneska dva krásný úkoly. Za prvé jsme byli pozváni, abychom pokřtili nové hříbátko Převalského koně, což nás všecky moc těší, a mě o to víc, že můj tatínek trošku v historii Převalského koně, tedy té české části té historii, do ní trochu zasáhl osobně. Jako asistent profesora Bílka se podílel na tom přivezení Převalského koně do pražské zoologické zahrady. Držíme zoologické zahradě palce. Dnes se v naší zoologické zahradě konaly křtiny Lachtana jihoafrického, samičky, která se narodila 22. května v Lachtaní expozici. Při vážení prvním jsme zjistili, že má samička 5300 gramů. Včera, když jsme ji vážili, tak měla už 14 000 gramů. Samička je velice dobrý plavec. Malý Lachtan, když se narodí, tak vůbec neumí plavat. Musí se to naučit v nejbližších týdnech života. U nás v zoologické zahradě se to mládě Lachtanů učí v mističce s vodou a postupně, když to mládě už roste, tak jí přidáváme více a více vody. Posléze jí napustíme lachtaní bazén a mládě už se v něm hned začalo potápět, plavat, a už jsme ji mohli i pustit do velkého lachtaního bazénu. Malá lachtaní samička stále své mateřské mléko, ryby začne přižírat přibližně za rok, ale i po dobu, kdy už bude žrát ryby, si může stále chodit sát nějakou dobu k mámě a bíbě. Kmotrem naší malé lachtaní samičky byl vávra hradílek.
olympijský medailista a mistr světa v kanoistice. Jméno Lachtana je Wendy, na počest Vavřince, také to začíná od V. Myslím si, že stát se kmotrem tak nádherného zvířete je poměrně příjemná věc a určitě i prestižní, si myslím trošičku, protože Pražská zoo je, myslím si, že jedna z nejlepších vůbec na světě, co já jsem byl a ten čas tady mám hrozně rád, no, když tady jsem, ať je to prostě s blízkýma přátelema či rodinou, nebo když se tady sám procházím, protože tady bydlím nad zoo, takže je to fakt moc hezký. Přišel jsem se podívat na lachtánky. Přišel jsem se podívat na lachtánky, jak si budou hrát. Tak dneska jsem přišla samozřejmě na křest malého lachtánka. To, že je Vavřinec Hradílek kmotr, to už je jenom bonus samozřejmě. Výborně. Zoo Praha se neustále rozšiřuje o další druhy zvířat. Tak jsem například přicestovala hyena čabraková nebo vzácný druh vidry. Hyena čabraková, přezdívaná chovateli Afričanka, se vrátila z Velké Británie po 5 letech do pražské zoo. Návštěvníci mohou vidět i s jejím novým partnerem Plášou, který pochází taktéž z volné přírody. Afričanka si zvyká ve výběhu tady za mnou, do pražské zoologické zahrady dorazila před několika dny a teprve se pomalu seznamuje s prostorným výběhem, který má k dispozici, a taky se samcem Plášou, který žije ve výběhu v sousedství. Samotný chov tohoto druhu zvířat ve světě spíše raritou. To, že tato samice vrhla mláďata i v jiné zoologické zahradě, je unikátem a zároveň velkým úspěchem. Byla druhou matkou hyeny čabrakové, která v lidské péči dokázala bez pomoci toho člověka odchovat mláďata. První takovou matkou byla samice Barbie tady v pražské zoologické zahradě. Chov hyen má v pražském zoo dlouhou tradici. Chovatelé tak věří, že díky jejím zkušenostem a zároveň dobrými vlastnostmi Afričanky se podaří skupinku rozšířit. Afričanka je pro ten chov mimořádně cená proto, protože osvědčila ty svoje vlohy, starat se sama o svoje potomky, a tím pádem by mohla být velkým vkladem do budoucnosti. Zájemci, kteří si budou chtít prohlédnout skupinku hyen čabrakových, mohou buď ráno nebo k večeru, kdy tito tvorové ožívají. David Vilček, Televize Metropol. Pražská zoologická zahrada má 2 nové členy. Pavilon indonéské džungle obydlely 2 vzácné vidry hladkosrsté. Kromě pražské zoo je nechová žádná další kontinentální zahrada. Jedná se o vidry hladkosrsté, které vystřídaly v naší expozici vidry malé. Jedná se také o asijský druh, proto se nachází tady v indonéské džungli. Vidra hladkosrstá je téměř 2,5x větší než vidra běžná a může mít až 11 kg. Tak v Evropě tyto vidry chovají pouze 3 zoologické zahrady ve Velké Británii a tyto 2 sestry k nám přišly ze Zoo Colchester. Obě vidry jsou samice ve věku 2,5 let. Zoologická zahrada by do budoucnosti chtěla získat i samce, aby chov mohla dále rozšířit. V Evropě těch zvířat je zhruba kolem 20 pouze, takže to není úplně jednoduché, ale máme samozřejmě v plánu tento vzácný druh odchovávat, takže určitě do budoucna samec bude. Vidry hladkosrsté se tak staly prvním přírůstkem roku 2014 v pražské zoologické zahradě. Návštěvníci se brzo mohou těšit třeba na otevření pavilonu velemloků. Kristýna Vedralová, Televize Metropol. Pro návštěvníky byly také připraveny speciální dny, jako například výroba hraček pro zvířátka nebo den hmyzožravců. My se nacházíme v zoologické zahradě v Praze ve vzdělávacím centru, kde se dnes vyrábí hračky pro zvířata. Ty hračky pro zvířata nevyrábíme my zaměstnanci, ale dělají to naši návštěvníci, takže rodiny s dětmi, které dnes v rámci ještě zimních prázdnin přišly na návštěvu do zoologické zahrady. A ty hračky vyrábíme pro různé druhy zvířat, které se nacházejí u nás v expozicích. Tyhle ty hračky vyrábíme hlavně teda proto, aby se nám tady zvířata v zoo nenudila, aby byl jejich život taky trošičku obohacený, a tyhle ty hračky se taky odborně nazývají enrichment, čili obohacení života zvířat tady v zoologické zahradě. My jsme přišli na normální návštěvu, ale zjistili jsme, že se tady vyrábí hračky pro zvířátka. Takže děti to hned zaujalo, takže tady jsme začali vyrábět hračky pro papoušky a podložky pod hnízda a pro gorilky a pro ostatní zvířátka. Vyrobila jsem žirafku a
Bude to hračka pro žirafku? My tady pro děti samozřejmě máme překvapení, protože když vyrobí zvířatům hračku, tak si od nás mohou odnést takový malý dárek. Buď si rodina vybere třeba takhle do rodiny knížku Historie zoo Praha, nebo můžeme dětem dát nějaký drobný dárek, třeba v podobě gumy nebo modelínu. Ty dárky, které tady vyrobili, tak během dne zvířata dostanou a děti se na to můžou přijít se svým rodiči podívat. V pražské zoologické zahradě máme takzvaný Den hmyzožravců, už tradiční několikaletou akci, kdy představujeme návštěvníkům hmyz jako takový, a to nejenom jako potravu pro zvířata, která tady v zoologické zahradě máme, ale hlavně jako dobrý námět pro vytvoření nedělní večeře pro rodinu lidí jako takovou. Takže návštěvníci si dnes mohou vyzkoušet, jak chutná hmyz na talíři, a máme tady nejrůznější recepty, kdy nám pomáhají kolegyně z přírodovědecké fakulty. Máme tady zofobase na kari, máme tady moučné červy s česnekem, ale dokonce si můžete dát třeba takovou nudlovou pochoutku se švábí omáčkou. Samozřejmě pro návštěvníky jako takové je to dost zvláštní akce, je to akce, kterou ale na druhou stranu si vychutná většina návštěvníků. My tady kromě těch receptů máme i setkání, takzvaná komentovaná setkání se zvířaty, která žerou hmyz, takže od chameleona přes ježka po gekončíka si lidé mohou prohlédnout, na některá i sáhnout a dozví se něco zajímavého. Zároveň u toho je místo, kde si mohou ochutnat právě ty recepty, které my tady vaříme. Takže tady mám červíky a jak vidíte, jsou pěkně živí, až moc. A to znamená, že jsou taky naprosto čerství. Připravují se tak, že se praží na pánvi, ale samozřejmě, když jsou takhle úplně čerství, ještě živí, tak jsou daleko šťavnatější. Takže si můžete vychutnat ještě o něco líp, než když si ho opražíte. Opravdu vevnitř je spousta šťávičky, je to výborná záležitost pro gurmány. Budu dělat recept zofobasy, což jsou vlastně velcí mouční červy v takové pikantní směsi, která je vlastně směsí kari koření, čili, kardamonu a grilovacího koření v určitém poměru. No a ty červíky jsem vlastně spařila, protože kdyby se to tak nestalo, tak by na té pánvičce na tom rozžaveném oleji praskly a vyteklo by z nich to dobré, co tam vlastně dělá tu chuť hlavní. No a ty dále okořením jenom špetičkou soli, dám tam to koření, nechám je orestovat, potom vlastně uvidíme, jak se jednotlivé články roztahují, jak se denaturují bílokoviny v těch červíkách, a tak se vlastně pozná, že jsou hotoví. No a můžou se hned konzumovat, nebo se mohou nechat vychládnout a třeba jíst se někde u pivka na zahrádce místo brambůrků. Chutí ti to? Ano. Ano, budeme to mít na večeru? Ano. Příští týden bychom vás mohli rádi pozvat na mongolský den, kdy budeme slavit první narozeniny Kveridy koně Převalského a zároveň dojde ke křtinám letošního mláděte, letošního hříběte koně Převalského. Já tady mám ještě jednu lahůdku pro dnešní den, takový závěr dnešního dne, a to je živej šváb, který by měl být taky delikatesní, a tady pořadatelé říkali, že to je chuťově zase trošku jiný, než když se tepelně upraví, tak jdem do něj. Ale ta chuť je teda hodně, hodně dobrá. Zoo Praha uspořádala také několik velkých oslav. 80 let slonů, Mezinárodní den orangutanů, 50 let chovu goril a 82 let existence celé zoo. To už stálo za to slavit. Dneska máme slavný den v zoologické zahradě v Praze. Slavíme 80 let od dovozu prvního slona sem. To znamená 80 roku nepřetržitě chováme v pražské zoologické zahradě slony. No a dneska jsme jim k té oslavě samozřejmě připravili něco originálního, a to je dort. Udělali jsme ho ovšem poslonovsky, samozřejmě nemůžu normální dort, to znamená z ovoce a ze zeleniny jsme tady poměrně složitě vytvořili velikánskou osmdesátku. No a teď se samozřejmě těšíme, až přijdou sloni, co s tím udělají, protože bude to pro ně něco nového, ale určitě to byla laskomina taková, že se na to vrhnou. Připravujeme pro slony dort, protože mají 80. výročí.
A dort se bude skládat z banánů, z melounu, z mrkve a z jablíček, aby jim to chutnalo. Tak, jak už kolega Michal Šťastný říkal, tak první se skutečně blíží tady k té hromadě Šánty. To je vlastně ta naše původní, jedna z těch dvou původních slonic. Druhá za jí oklikou bere gulab a dá se předpokládat, že také dvě tyhle ty nejstarší slonice asi tu hromadu obsadí. Protože v tom stádě zastávají takové vedoucí postavení. Nyní se nacházíme v indonéské džungli, konkrétně za námi, tady za mnou, se nachází expozice orangutanů sumaterských a jsme tu, protože slavíme v Zoo Praha Světový den orangutanů, takže dnes tady předvádíme naše orangutany sumaterské, velmi vzácný, kriticky ohrožený druh pocházející ze Sumatry. A nyní se za mnou tady nachází celá skupina, která, jak můžete sami pozorovat, využívá všechny větve, celý prostor expoziční, protože jsme jim připravili takový speciální program, takové obohacení, takzvaný enrichment, kdy jsme jim různě ty stromy pomazali medem, poskládali jsme jim sušené ovoce, zeleninu, rýži, takže orangutani toho využili a již je to déle než půl hodiny, tak tu vesele za námi sbírají různou potravu. Naše skupina se aktuálně skládá ze 4 členů, je tu dospělý samec Padang, kterému je 14 let, ten je otcem teprve 7měsíčního mláděte Diri, dále je tu chovná samice Mavar, 24 letá, a její druhé mládě předchozí, kterému je teď 8 let, a to se jmenuje Gempa, je to také samec, zrovna jako Padang. A asi tak nejnovější, co mohu říci o mláděti, velmi prospívá, roste. V poslední době jsme pozorovali přírůstek jeho zubů, již má 4 zuby, 2 nahoře. Začíná přijímat od nás pevnou potravu, takže když chovatelé je zavolají na krmení, přijdou do ložnic, tak nedávají ovoce, zeleninu už jenom dospělým, ale také mláděti, pomalu začíná si zvykat na pevnou potravu. A všichni se mají velmi dobře, do budoucna zvažujeme možná pořídit ještě jednu chovnou samici, ale to zatím je ještě daleko, protože jsme velmi spokojeni s vývojem ve skupině, je tu mládě po dlouhých 42 letech, takže jsme velmi šťastní, že zatím jsou orangutani spokojení a vše je tady v pořádku. Světový den orangutanů je velice důležitá věc, protože orangutanů je na světě posledních několik tisíc a my jsme se rozhodli to udělat po našem, česky, vtipně, originálně. To znamená, my žádáme návštěvníky zoologické zahrady, jestli by tak ochotně a vyfotografovali se s naší cedulí Milujeme orangutany Pražské zoo, a tyhle ty fotografie potom posíláme na stránky světové organizace na podporu orangutanů. No a jenom pro zajímavost, od rána jsme vyfotografovali možná 150 návštěvníků, možná i víc, a jsou to návštěvníci z celého světa. Máme návštěvníky, které podporují náš Světový den orangutanů z Ghany, z Tanzánie, z Číny, z Japonska, z Ruska, z Ukrajiny, prostě skoro z celého světa. A protože i televize Metropol fandí orangutanům, nechali jsme se i my zvětšnit na Facebook. Pražská zoologická zahrada si tuto sobotu během oslav 82. výročí existence připomněla také 50 let chovu goril. Za těch 50 let prošlo zoologickou zahradou 18 goril a v podstatě takové ty nejdůležitější momenty bych označil v té druhé etapě, což znamená, když se poprvé podařilo odchovat mládě gorily, což byla velmi známá moja v roce 2004, první mládě v českých a slovenských zoologických zahradách, která, jelikož měla to štěstí a my také, se dostala k velmi kvalitnímu, dobrému samci, který pochází z přírody ve španělském Cavarsenu, a letos porodila své první mládě, takže vlastně už máme druhou generaci pražských goril na světě. A v naší tady skupině, která je složena z 5 dospělých jedinců, samce Richarda a 4 samic Shindy, Kijivu, Kambi a Bikiri, teď máme u nich 2 mláďata a vlastně Richard je otcem již 5 mláďat, z toho u 4 je matkou Kijivu, první byla moja již zmíněná, druhý byl Tatu, poté Kiburi a teď poslední je z prosince loňského roku Nuru. A další samicí, která tu měla mládě, tak je Bikira, tam měla samečka Tana.
podstatě největší změna plánovaná u goril je to, že připravujeme výstavbu nového pavilonu v horní části zoologické zahrady, a to z důvodu, že aktuální pavilon se nachází v povodňové zóně, kde to nebezpečí povodní vždy hrozí, takže my doufáme, že se nám podaří co nejdříve postavit nový pavilon a přestěhovat gorily nahoru, což bude ta největší změna v příštích letech. Návštěvníky čekal bohatý program v podobě představení afrických umělců, stánků s gorilí tématikou či vystoupení Jiřího Korna z uskupení Čtyřtet. Já přeju jenom, aby to vydrželo dalších 100 let a aby fungovala prostě bez problémů a aby se možná, snad se možná i vyřeší teda ty záplavové zóny, aby možná se to přesune všechno vejš. Tak přeju jenom, aby to fungovalo a bylo krásně a měli jsme kam chodit. Pozvání na oslavu zoologické zahrady přijal i náměstek primátora hlavního města Prahy Jiří Vávra, který návštěvníkům představil plán magistrátu na vybudování protipovodňového opatření. Pokud uchráníme zoologickou zahradu jak pro hodnotu 50-leté i 100-leté vody, to znamená za prvé navýšením protipovodňového valu, doplněním o mobilní protipovodňové stěny, měli bychom zvednout vlastně nátok v oblasti Troje zhruba o 3 až 6 cm, což je něco, co stávající protipovodňová opatření jsou schopná absorbovat. Samozřejmě na předpokladu, že se prohloubí stávající koryto řeky od naplavenin, které vznikly protržením Císařského ostrova. Samozřejmě musí se otevřít plavební kanál na druhé straně Císařského ostrova, aby nám samozřejmě pomohl s odvodem vody, ale myslím si, že to řešení vypadá velmi pozitivně. Takže myslím, že na základě těchto projektů už jsme schopni dnes začít pracovat na záměru a následně přípravě projektových prací na řešení této ochrany zoologické zahrady i dolní části, samozřejmě podotýkám. A jak se v zoo slaví svátky? Komu chutnaly halloweenské dýně a co se zde dělo o Vánocích? V pražské zoologické zahradě nastal podzim a to je ideální doba využít nějaké zajímavé krmení sezónním ovocem nebo zeleninou, v tomto případě dýněmi. Dýně všude spousta, lidé vydlabávají a my je vydlabáváme taky a dáváme našim zvířatům. Některá z těch zvířat, jako třeba sloni, si pochutnají na celé té dýni, vyzobávají si z nich ty semínka, je to pro ně takové zajímavé zpestření potravy. Jiná zvířata využijí tu dutou dýni k hrátkám, vlastně, protože v ní najdou nějaké krmení, musí si nějakým způsobem zpracovat a najdou tam takové překvapení. Tady stojíme u ledních medvědů. Lední medvědi samozřejmě se v přírodě dýněmi neživí, ale v té duté dýni naši medvědi nalezli nějaké ryby, kousky masa a vlastně cítí na dálku to maso a nutí je to v té nezvyklé potravě, v té dýni vlastně si s ní trochu pohrát a najít si v ní tu svoji typickou potravu. Teď koukáme na medvídky, které se taky líbí naší Elince. Tak na co jsme se přišli podívat? Na medvídky? Na lední medvědy, na dýňový den, viď, jak to tady rozšlapali všechno, moc hezký to bylo. Poslední víkend tohoto roku v zoologické zahradě patřil staročeským tradicím. Vzdělávací centrum se od 27. do 29. prosince proměnilo ve vánoční dílnu. Připraven byl program plný staročeských tradic a řemesel, díky němuž děti mohly vyrobit novoroční přání, zjistit, jak funguje kolovrátek, nebo co vše dokáže vyrobit dráteník či keramička. Poslední víkend v tomto roce v pražské zoologické zahradě patří tradičním staročeským řemeslům a nejenom děti si budou moci vyrobit přáníčka ke konci roku a samozřejmě se také seznámit s některými tradičními řemesly, jako je dráteníctví, případně si ozkoušet fungování kolovrátku, na kterém se spřádá vlna, no a nebo nahlédnout pod ruce třeba keramičce. V letošním roce jsme se rozhodli nabídnout vůbec poprvé možnost si některá ta řemesla také vyzkoušet na vlastní kůži. V sobotu probíhaly také oblíbené večerní procházky s průvodcem.
V 17, v 17.30 a 18 hodin mohli tak návštěvníci zjistit, co dělají zvířata po zavírací době. Samozřejmostí a oblíbenou samozřejmostí toho svátečního programu jsou komentovaná krmení, během kterých se návštěvníci mohou dozvědět zajímavosti ze života zvířat v pražské zoologické zahradě, ale také samozřejmě zvláštnosti toho každého druhu žijícího třeba v divočině. Takovou specialitou vánočního období jsou potom noční prohlídky, které vyrážejí vždycky v pátek a v sobotu ve vymezených časech a na které je potřeba se objednat, protože každé skupině se věnuje zkušený průvodce, který odpovídá na zvídavé dotazy těch, kteří přijdou. Návštěvníci během toho potemnělého, během té potemnělé procházky vyrazí například za hrochem Slávkem a jeho rodinou, sloní samičkou Sitou a celým stádem slonů v údolí slonů, anebo také za žirafami, které výjimečně pospávají, ale naopak v pavilonu Africký dům žijí také hrabáčové, které denní návštěvníci znají většinou spící a v noci, protože jsou to zvířata soumračná, tak ožívají a divoce si hrají a případně prozkoumávají tu svoji expozici, takže tam je určitě na co se těšit. Na noční prohlídky se mohou návštěvníci těšit i v novém roce, a to každý pátek a sobotu během ledna. Takový byl rok 2013 v pražské zoologické zahradě. A i o dalším dění vás samozřejmě budeme opět informovat.